Tak ještě jednou hezký večer, milí hosté, milé hostky, dámy a pánové. Já vás srdečně vítám na dnešní třetí debatě Rachota, která se bude zabývat problematikou nízkých mest. A než ještě představím jednotlivé panelistky v tuto chvíli, tak omluvím pana Švejnara, který má několik minut zpoždění kvůli provozu, ale bude tady prý každou minutou. Takže já vás vítám na dnešní debatě. Asi začnu, abychom trošku zabili čas těmi organizačními pokyny. Máme tři panelisty, každý bude mít na úvod 5 minut na své vystoupení. Pokusím skutečně, nebo poprosím vás skutečně o stručnost a srozumitelnost. No a potom bychom se dostali k diskuzi a samozřejmě k návrhu řešení, protože je to nejdůležitější. Tradičně míváme tu druhou část debaty vyhrazenou na otázky od vás z publika, protože si myslím, že to je to nejdůležitější, nejzajímavější. Nicméně někteří z vás mě dneska žádali, abychom těch 45 minut, protože se k ním nikdy nedostaneme, vždycky je to méně v zápalu debaty, tak abychom to trochu prodloužili. Takže budeme mířit na ten cíl, že dáme debatu 30 minut a pak hodinu. To znamená 2/3 toho vyhrozeného času pak na otázky pro vás, takže si připravte zajímavé nebo vrtošivé dotazy na všechny tři odborníky, odbornice. Já si myslím, že z těch organizačních věcí jsem snad nic nezapomněla, takže tady vítám naše panelistky v tuto chvíli. Vítám Ilonu Švihlíkovou, která je docentka a ekonomka. Děkuji, že si podruhé už přijela pozvání na dnešní Rachotu. A pak také vítám Šárku Homfrey, která je odborářka, právnička a místopředsedkyně odborového svazu státních orgánů a organizací. A jak jsem avizovala, tak za chvíli dorazí pan Švejnar. No a pojďme do toho teda rovnýma nohama, ať nestrácíme čas, a poprosím Ilonu Švihlíkovou, ať si vezme svých 5 minut a řekne nám, co si myslí o českých mzdách a proč jsou tak nízké. Tak, já se pokusím být maximálně stručná a spíš tady nadhodím nějaká témata, o kterých asi budeme hovořit. První z nich je, že se bavíme o mzdách, to znamená, bavíme se o nějakém docela klíčovém ekonomickém parametru, což ale dlouho tak nebylo. To znamená, velmi dlouho ty debaty se týkaly konvergence ve smyslu třeba HDP, anebo byly takové jako spíš vágnější, kdy se hovořilo o konvergenci, typu podívejte se, jak se něco opravuje a tamhle se opravují silnice a podobně. Jo, to znamená, nebyl tam úplně ten obsah. A bezesporu se odbory u nás zasloužily o to, s tím sloganem konec levné práce, že to téma začalo nějakým způsobem trošku rezonovat víc, jak ve společnosti, tak řekněme v těch odbornějších kruzích. No, ale samozřejmě jako ta konvergence, otázka mest není ta jediná, ale je velmi důležitá, protože mimo jiné samozřejmě to porovnávání je zásadní, každodenní, dneska velmi intenzivní, třeba v rámci toho Polska. A to srovnání je důležité i proto, protože většina lidí prostě žije ze mzdy. Jo. Jo, tak je to nějaký základní zdroj kupní síly. Takže to je první bod, že to vůbec je téma. No, to není úplně samozřejmá věc. Bod číslo 2, o kterém tady se asi budeme bavit, je podle mě téma makroekonomicky zásadní, a to je obří neskutečné zaustávání mzdové úrovně za ekonomickým výkonem. Tam je prostě propast. Já jsem si to tuhle počítala, když jsem psala knížku Jak jsme se stali kolonií, což už je 8 let, to je strašný, tak mi tam vyšlo 25% bodů, a když jsem se dívala tuhle, tak mi vyšlo 28% bodů. Takže se mi to ještě zvětšilo, ta mezera, že se zmenšila, ještě se zvětšila. Plus samozřejmě klíčový téma je, jak se tady rozděluje produkt, to znamená, co jde na náhrady zaměstnancům a co jde na přebytek, že? Neboli teda prostě na mzdy a na zisky zjednodušeně. To si myslím, že je taky zásadní, protože tam vidíme, že to rozdělení na ten takzvaný západ a takzvaný východ je stále velmi relevantní. A třetí velký téma samozřejmě je, jakým způsobem u nás lidé reagují na to, že ty mzdy jsou nízké, tedy zaostávající za ekonomickým výkonem. A to je samozřejmě téma nejenom funkčnosti odboru, já bych tady zmínila dvě jiné věci, protože na odbory tady jsou jiní
nich, kteří jaksi jsou v tom denodenně. Co já tam vidím jako makroekonom, ta řešení, která mají svoje důsledky a ne úplně pozitivní. První z nich je obrovský množství hodin navíc, to znamená, u nás se ta levná práce kompenzuje tím, že se pracuje hodně. A s tím souvisí hned to druhý téma. Když se podíváte na počet OSVČ u nás, tak zjistíte, že ten počet je velký v rámci nějakého evropského srovnání a to je taky částečně s tím souvisí. Jo? To znamená, něco tam bezesporu bude švart systém, ale spousta toho je prostě přivýdělek, druhý zaměstnání k práci, protože z té jedné je obtížnější se uživit. Jo? Takže tohle jakoby je to řešení po Česku. Jo? Není ten konflikt, nebo není tak asi, jak možná tady, co sedíme, bychom si představovali, ale je to spíš takový to hodný, pokorný, tak já tady budu pracovat více, dědečku, jo, najdu si další práci, druhou, třetí, tamhle ještě budu dělat něco jako na černo a tamhle ještě teda si vemu živnostňák, abych tamhle o víkendu jezdil pro Uber, pro rohlík a já nevím, pro co všechno další, jo, to znamená, takže já tady nastolím, jsme v tom poněkud punkovém prostoru, takže já nastolím drzou tezi, poměrně drze jednu tezi, a sice, že ohledně mest my potřebujeme konflikt. My potřebujeme konflikt. A ten konflikt musí mít podobu politickou, kde se jasně ukáže, kdo kde stojí. A nebude to hezký obrázek teda, jo? Protože jako i ti, co si myslí, že opozice jako stojí, myslím ta parlamentní v tuhle chvíli, na straně, kde třeba stojíme my, tak zjistí teda, že vůbec ne. Jo? Ale takže konflikt ve smyslu politickýho, to znamená mít to jako politický téma. A druhá je samozřejmě otázka konfliktu v rámci potom jednotlivých institucí a firem. Jo? Protože, jak říkám, to české řešení je takové jako hodně pokorné, což jako já si nemyslím dokonce, že to je dobře. Jo, já vím, že hodně teď z vás se mnou bude nesouhlasit a bude říkat, ale je ta nízká nezaměstnanost, že? Jo, kolik to tam máme, 280 tisíc takzvaně volných pracovních míst. Tomu se asi taky dostaneme, jo. A poslední poznámka, to jsou ty volné pracovní místa, ta struktura těch pracovních míst. Protože to je taky ta konvergence, když se podíváte na ta pracovní místa, která jsou evidovaná na úřadu práce, kolik je, 80 tisíc, mám pocit, že jich je, jo, tak 70% z nich jsou pracovní místa, kde vyžadujete základní vzdělání. Jo, dokud někdy dokud i neúplné základní vzdělání. Takže úplně nejnižší kvalifikace, která většinou bývá spjatá právě s minimální mzdou. Což je mimochodem taky ukázka toho, kam jsme se dostali za těch 30 let. Ta ekonomika prosím generuje toto ve velkém množství. Jo? A potom samozřejmě máme ty podnikatelské reakce ve smyslu, dovezeme si lidi z Filipín, dovezeme si lidi z Mongolska, dovezeme si lidi, já nevím, z Čadu. Ono už asi těch destinací tolik nebude, jako jo? Ta planeta přece jenom jako taky omezená, ne každému se sem bude chtít jít. Jo? Takže to je potom ta politická reakce a ta prostě podle mě vyžaduje jednoznačně říct, jako ne, tohle to má prostě jako svoje rizika dumpingový, samozřejmě bezpečnostní na rovinu řečeno, kulturně, sociální a tak dále. Takže to je taky jakoby, podle mě další balík, které tam vidím. Ta úroveň mest a struktura těch pracovních míst, které tady máme, podle mého názoru, je výsledek té 30-leté transformace. A je to výsledek, se kterým podle mě nemůžeme být spokojeni. To znamená, makroekonomický úkol, podle mě, kromě toho konfliktu, což je bezesporu práce pro odbory a pro politiky, tak makroekonomický úkol je podle mě provázat tu úroveň mest a strukturu pracovních míst se strukturou ekonomiky, která podle mě není dobrá, i když pořád slyšíme, jako, jak je to úžasný, tak podle mě to prostě vůbec takhle úžasný není, když ta ekonomika prostě generuje neustále pracovní místa tohoto. On to má potom jako samozřejmě dopady na vzdělání, na vědu, výzkum, jo? Poslední poznámka. Jako, pak se říkáte, jako, proč máte vydávat peníze za vědu výzkum, jako kdo tady bude investovat do vědy výzkumu. Oni matky si budou investovat u sebe doma a tady jako žádnou vědu výzkumu nechtějí, tak jim někoho jim to levně smontuje, naloží ve skladu a přepraví někam jinam. Jo? Co by tady jako dělali s nějakou vědou výzkumem? To se taky musíme uvědomit, jo? Tyhle ty věci. To znamená, v tom nejštějším slova smyslu je to podle mě součást strukturální politiky. Já už mluvím moc dlouho, takže děkuju za úvodní slovo. Já děkuji moc Iloni Švihlíkové a vítám tady pana profesora Jana Švejnara. Tak, děkuji. A jestli dovolíte, tak dám teďkom slovo Šárce Homfrey a vy byste to pak uzavřel. Tak, Šárko. Děkuji. Já tady budu dneska reprezentovat do určité míry odbory, ale primárně tedy tu veřejnou sféru pracovního trhu. Nebudu mluvit tolik o mzdách, jako hlavně o platech. A nejsem ekonomka, takže nebudu ani používat tolik čísel a rozhodně ne žádná procenta.
Kromě toho, že tady máme ekonomiku založenou na levné práci, tady máme stále ještě relativně velký sektor veřejné správy a služeb. A když říkám relativně velký, tím myslím zhruba ten počet těch pracovních míst, které bychom tady do tohoto sektoru mohli zařadit ve srovnání se zbytkem pracovního trhu. A úroveň odměňování v tomto sektoru je nízká, je jako velmi nízká. Bez ohledu na to, že se v médiích objevují takový ty slušně řečeno zjednodušující srovnání průměrného platu, průměrné mzdy a případně růstu platu, růstu mzdy, tak když bychom se podívali na vzdělanostní strukturu tady tohoto sektoru a podívali bychom se třeba do jiných zemí, tak bychom samozřejmě velmi rychle zjistili, že ty platy jsou u nás nízké. A proč máme tak nízké platy? Protože zjevně vyšší nechceme. To se asi nedá jinak nazvat. Nechce to politická reprezentace napříč vůbec, jako no, v aktuálním složení parlamentu jako v zásadě nikdo. Ten populistický argument nutnosti štíhlého státu, osekávání výdajů a neživení zbytečných úředníků, kteří jenom generují další byrokracii, je zkrátka velmi stále účinný. A nechce to ani jako velká část veřejnosti. A pokud Ilona Švihlíková mluvila o tom, že my jsme tady jako příliš hodní a chybí nám ten konflikt a že než abychom šli do nějaké radikálnější akce, tak teda jako radši budeme makat víc a možná si v lepším případě postěžujeme u piva nebo u kafe, tak to se bohužel obávám týká i velké části právě té veřejné sféry. Zase neříkám všech, ale jako velké části. Spadá to, tak je tam pracují lidé a nejsou tam pracují tam jiní lidé, než jako ve zbytku populace. Ta nálada je, řekněme, nějakým způsobem sdílena. No a ve chvíli, kdy vyšší platy nikdo nechce, no tak je taky nikdo nebude mít. Že? To je prostě jako jednoduchý. Samozřejmě to generuje celou řadu problémů. Problémů, které jsou poměrně jako viditelné. Ale mě tady v této souvislosti, a to si myslím, že je téma, o kterém bychom se taky mohli jako bavit víc, mě tady v této souvislosti chybí nějaká, řekněme, politická rozhodnutí. Namísto toho, aby politická reprezentace, kterákoliv řekla, tady tuto část veřejné správy a služeb nemůžeme, nechceme z jakýhokoliv důvodu poskytovat, tohle nebudeme dělat a na rovinu identifikovala, čeho se tedy musíme zbavit, což by podle mého názoru bylo politické rozhodnutí, tak v zásadě většinou udělá jenom populistický levný škrt ve výši nějakého procenta, nebudu říkat konkrétní, protože se jako mění poměrně často, a vlastně to provedení potom nechá na těch samotných organizacích. Takže my se tady plácáme v takových cyklech snižujících se rozpočtů, zejména tedy těch rozpočtů na platy, ale i jiných rozpočtů, které by měly směřovat třeba do rozvoje právě té sféry a zlepšení pracovních podmínek, zefektivnění, digitalizace a tak dále. Ale pořád se nějakým způsobem očekává, že ten veřejný sektor bude pořád dělat to, co dělal doteďka. Že jako tam nic nezmizí. Že oni budou dělat levněji, ale ve stejné kvalitě a ideálně ještě rychleji to, co dělali teď. Ale to samozřejmě není jako dlouhodobě udržitelné, nebo respektive není to udržitelné, není to realizovatelné. A pokud si neuvědomíme, že bez peněz nemůžeme mít služby, tak a tudíž bychom tedy jako všichni měli chtít důstojně, adekvátně odměňovanou a financovanou veřejnou sféru, tak to pocítíme prostě na těch službách, které budou pomalu mizet, budou se stávat čím dál více nedostupnějšími, už teď jsou různé čekací lhuty a tak dále. A teď ještě, abych možná poslední větu v tom svém vstupu řekla, nepředstavujme si tu veřejnou sféru nějak příliš zjednodušeně, nepředstavujme si ji jako úřednictvo, jenom. Já musíme, kromě toho, většinou si lidé vzpomenou ještě třeba na školství, zdravotnictví, ale máme tady velký sektor, který zahrnuje celou část nebo velkou část dalších služeb, které my jsme třeba a zejména mimo Prahu vnímali jako nějakou součást toho běžného života, jako je třeba kultura, veřejná kultura, městská, krajská kultura, jako je ochrana přírody, památek a podobně. A to jsou všechno ty služby, veřejné služby, které pomalu, ale jistě mizí. Poslední větu, čím dál poslední dobou, v posledním roce jezdím poměrně často po českých a moravských městech a všimla jsem si takové zajímavé věci. Často tam lidé říkají, že z jejich městského divadla zmizel stárlý soubor. Že už to dávno je jenom to takzvaná stadiona, na kterou jezdí jenom agentury a zájezdy, ale že ještě není to tak dávno, ještě mladí lidé si pamatují, že tam bylo městské divadlo, které mělo vlastní soubor, ale že už je poměrně dost dlouhou dobu, co si to nemůžou dovolit a v podstatě jenom pronajímají ty sály.
A to je právě ten první předpoklad, nebo první příznak toho, nebo jeden z těch prvních příznaků toho, jak nám z toho veřejného sektoru vlivem jeho podfinancování mizí i ty služby, o kterých bychom si nemysleli, že to má primárně tuhle souvislost. Děkuji. Tak, děkuju. A teď poprosím pana profesora Švinara, máte 5 minut na svůj úvodní vstup. Já budu rychlý. Já myslím, že je dobré si uvědomit, že historicky před druhou světovou válkou, po druhé světové válce jsme měli mzdy a platy, které byly obdobné jako v Německu a v Rakousku. Jo? Čili v tom smyslu jako, je to otázka, proč se nevracíme zpět relativně k těm zemím, kde jsme byli. Jo, Polsko, Maďarsko, ty tam nebyly. Ty prostě měli nízké mzdy. Už tehdy my jsme měli vysoké mzdy, byli jsme schopni je mít. Komunismus byl 40 let, teď jsme 33 let, třetinu století potom, takže už není výmluva. To už není, že jsou to 90. leta, že se musíme přizpůsobit nějak. Jo. Takže ta otázka je, proč dlouhodobě naše mzdy vlastně jsou přibližně plus minus třetina mzdy a platy. Třetina těch německých a rakouských. No, a není tam konvergence. Tudíž, když si vydělíte 133 a vezmete si ten rozdíl a kolik je to vůči těm 33, tak je to 200% rozdíl. To je obrovský rozdíl. Jo, ve Spojených státech historicky je 20% rozdíl mezi severem a jihem a takhle, takže integrované ekonomiky prostě můžou tolerovat nějaký rozdíl, ale ne diferenciál 200%. Jo. Takže ta zásadní otázka je, proč se udržuje tak velký rozdíl, relativní rozdíl, mezi našimi platy a západními. Navíc, když se podíváte na situaci v Mexiku, tak půjdete ze středu Mexika k americké hranici a mzdy stoupají. Na trojnásobek. Ještě v Mexiku, ale na mexické hranici se Spojenými státy. Pojedeme k Plzni nebo prostě kamkoliv a ty mzdy nerostou. Takže to není, že prostě ta proximita hraje roli. Jo? Takže tady je něco, nějaký důvod, proč vlastně ty mzdy nekorigují a při tady, jak už bylo řečeno, od podniků volání, že prostě je tady velká poptávka po pracovní síle, že není dost lidí. No normálně, když na trhu není něčeho dostatek, tak cena stoupá. Jo? Čili když nejsou jahody, tak cena jahod na trhu stoupá. Čili když není dost zaměstnanců, no tak cena, to znamená mzdy a platy, by měly stoupat. A ta otázka je, proč nestoupají. Tak rozdělme si to tak, že máme, řekněme, malé podniky, které jen tak přežívají. A tak ty si možná nemohou dovolit prostě vyšší mzdy. Ale to je to normální situace na trhu práce, kdy některé podniky odcházejí, opouštějí prostě a jiné přicházejí. Ale máme tady spoustu podniků nadnárodních zvlášť, které mají stejnou produktivitu tady jako kdekoliv jinde, protože mají ten stejný princip, který používají kdekoliv a kteří platí mnohem nižší mzdy než na západě. Řekněme. Takže tady je otázka, proč teda tam nedochází konvergenci. Musíme si uvědomit to jednu věc, že samozřejmě zaměstnavatel vždycky bude chtít víc zaměstnanců za nízké mzdy, protože má větší zisk. Jo? Logicky, ideálně za nulovou mzdu. Jo? To by bylo výborné, to by byl největší zisk, že možný. Takže v tom smyslu jako ano, když se jim bude říkat, že mají zvýšit mzdy, tak to nevidí pozitivně, protože mají menší zisk. Ale na druhé straně, jak už bylo řečeno, jde to o tom, jak se rozdělí ten produkt. Jo? Přidaná hodnota, což když se to sečte u každého podniku, tak je to HDP. Je otázka, jak se to HDP rozděluje mezi práci, zaměstnance, lidi a kapitál, vlastníky kapitálu. Jo? No a u nás je to, toho jde velké procento, velká část právě tomu kapitálu a ne lidem. Jo? A tak je otázka, proč. No jedna odpověď měla být z odborů, proč teda odbory nejsou aktivnější. V Americe vidíme teďka, že jo, řadu velkých stávek, automobilový průmysl a tak dále a reálné mzdy už stoupají podstatně v Americe a v některých evropských zemích taky. V Německu jsou stávky, takže je otázka, myslím, pro odbory, proč nejsou aktivnější, proč vlastně nevidíme, že jak velký je stávkový fond, jo? Jak dlouho udržíte lidi na ulici, měsíc, 14 dní, 3 měsíce, to jsou důležité věci, že? Tak to nám zodpovězte potom. A, no ne, tak je to důležité, že? A už jenom to, že by se to mohlo stát, ani ta stávka nemusí být, protože už to, že je to opravdu opravdový, možná to opravdová možnost, znamená, že podniky se začnou chovat jinak.
Jo. Ta stávka je až úplně extrémní vlastně situace, ale musí tam být jasné, že je to možnost. Že to je zbraň, která se v extrémním případě může použít, takzvaná průmyslová akce, se tomu říká jemně. Takže tady je ta otázka, proč k tomu jako nedochází a po případě, proč teda ty zahraniční firmy, zvlášť oni, protože mají velké zisky, a větší české firmy samozřejmě, nejsou ochotní platit víc a co je v tom, proč se chovají jinak tady, než se chovají v Belgii, nebo ve Francii, nebo v Německu, nebo v Rakousku. No. A zvlášť, když máme takhle integrovaný trh, je to trh, který je integrovaný, že zboží, obchodovatelné služby se mohou pohybovat, kapitál se může pohybovat, lidé se mohou pohybovat. Jo? Takže to není, že tady jsou nějaké bariéry. Opravdu. A jsou to malé vzdálenosti, nejsou to tisíce kilometrů. Takže v tom smyslu je to velký otazník a možná přenechám do diskuze jako to zbývající, ale je to anomálie a vidíme, ještě bych řekl, v minulém roce bylo viděno velice dobře, že je tady velká monopolní síla ze strany podniků, protože ta inflace, kterou jsme viděli, byla převážně zisková inflace, ne mzdová inflace. Jo, mzdy reálně klesly, prostě nešly s inflací nahoru dostatečně, čili to, že ty ceny se zvedly o tolik víc než jinde v Evropě nebo ve světě, bylo tím, že se opravdu narostly, ne u všech firem, ale u některých firem podstatně zisky. Jo, či zase to přerozdělení nebo rozdělení té přidané hodnoty HDP mezi práci a kapitál je ten zásadní problém tady. Děkuju. Iluna Švihlíková chtěla reagovat. Já bych možná jenom, protože pan profesor načnul mé oblíbené téma, že? Odliv zisků, že? Klasické téma. Jo, prostě musíme si uvědomit, že ta ekonomika se nějak strukturálně vyvíjela za těch posledních 30 let, podle mě nešťastně z hlediska vlastnického. A my skutečně prostě pro ty nadnárodní firmy máme prostě postavení toho telátka, co se otřese, nebo co se otřese. Oslíček, ne telátko, pardon, spletla jsem zvíře. Oslíček se otřese, že jo? A dodává prostě nějakých těch 300 miliard ofiko na dividendách a na těch vnitrofiremních jako cenách, tak tam to bude dalších 300 až 500 miliard každý rok. No tohle vám pak chybí na ty mzdy. Se to spočtěte, to je každý rok, to není výjimka, to je každý rok tahle země, nejnižší odhad je 600 miliard, nejnižší. A když jsem to řekla před některými lidmi, kteří pracovali v České národní bance, tak se mi vysmáli a řekli 500 milionů. Na otázky vnitrofiremních cen, no, takový to, že matka si účtuje předražený nájemný dcerce a vytahuje prachy hlavně z toho bankovního sektoru a nejenom. Jo. No tak samozřejmě tyhle peníze prostě na ty mzdy chybí a tím pádem, tím, že tohleto chování je tolerováno nebo se jako tváříme, že to neexistuje, tak samozřejmě chybí potom ty zdroje na ty mzdy. To je jedna věc. A druhá, proč možná ty mzdy taky nejsou politické téma? Musíme si uvědomit, že ta naše ekonomika je velmi často prezentována, a já z toho nejsem úplně nadšená, jako ekonomika velmi exportně orientovaná, to znamená s vysokou mírou otevřenosti, poměr exportu k HDP okolo 80% někde dlouhodobě. Jo, a když si uvědomíte, že jako samozřejmě, že ta spotřeba domácnosti je důležitá, to teď vidíme, že jo, jo, když spotřeba domácnosti není, tak ta ekonomika nevyhnutelně jde do recese. Ale jakoby ten image té ekonomiky, jo, tý proexportní, jak se o tom furt mluví, a teď samozřejmě máte hromady ekonomických analytiků, který neznají rozdíl mezi poměrem a podílem, takže já neustále poslouchám blbosti typu, že export tvoří 80% našeho HDP, což v tu chvíli jako vyhazuju z bakaláře, na to, jako, aby se tohle to říkalo oficiálně v debatách, včetně bývalých nejmenovaných ministrů a tak dále. Jo, ale prostě ten image tam je. A co to znamená? No v tu chvíli to totiž znamená, že ty mzdy jsou chápány jako náklad a jako něco, čím si konkurujeme s nějakými dalšími trhy. Nevím, jestli to bude Bangladéš nebo co, ale prostě je tam ta položka té konkurence. Když máte větší ekonomiky, které žijou hodně z domácí, a to už jsme u toho Polska třeba mimochodem, jo, nebo Francie, kde prostě ta síla té domácí poptávky je významná, no tak ty mzdy jsou chápány i v té veřejné debatě jinak, protože můžou být taky jako otázka nákladu konkurenceschopný, ale jsou i zdroj té kupní síly. Jo, jsou i zdroje ty kupní síly a to u nás není prostě tohleto. U nás de facto mzda je problém. Pozor, ježišmarja, budeme konkurenceschopní vůči Bangladéši. Jo, to rozumíme si, jo. To je úplně, ta debata na úplně jiný úrovni. Jo, v tu chvíli. A tam zda je jako prostě kupní síla. U nás to je skutečně opovrhovaný téma. Když si vezměte, jak neustále se někdo diví, jak se propadají maloobchodní tržby, jak se propadá spotřeba domácností. No já nechápu, čemu se kdo diví, když se podíváte na propad reálných mest.
To je jako, co je na tom divení? A samozřejmě od toho se vám odvíjí inkaso, spotřební daně, DPH a tak dále. Jo? A tady, tyhle ty elementární souvislosti tady prostě jako nejsou absolutně pochopený. A teď já nevím, jestli to je nekompetentnost, neschopnost nebo záměr, možná je to kombinace všeho dohromady, ale má to samozřejmě obrovský dopady, jak tady bylo zmíněno na ten veřejný sektor, protože prostě od mest a platů se fundamentálně odvíjí většina našeho inkasa daňového. Jo, to znamená, ta představa, že někdo bude chtít napravovat naše jako veřejné rozpočty a ještě u toho jako sekat do mest, je úplně mimo realitu. Jo, to vůbec nechápu, jak je postavený ten daňový mix a jaká je, tak oni to berou účetně, že? A ta makroekonomická souvislost tam úplně prostě chybí. Jo? Takže potom následkem je, nevím, že máte rozvrtanou ekonomiku, ale samozřejmě k tomu i ty veřejné finance. A to jsme zase u toho, ten bludný kruh, nejsou peníze na veřejní služby, musíme je privatizovat, nebo prostě ještě půjdeme z Patamaru. Jo? Když si prostě vezměte Českou poštu. Já jsem teď na to narazila ve své práci. Kdybych to měla soudit podle České pošty, tak tenhle stát je v rozkladu. Prostě jo. Pamatujete ještě doby, kdy se doručoval každý den? My jsme dneska na škole rádi, když nám přijdou jednou týdně a jako nějaký doporučený dopisy, že by to jako fungovalo v rámci jednou, no vůbec neexistuje. To nám bylo řečeno, buďte rádi, že jste to dostali vůbec, jako jo, po 14 dne. Jo, to znamená tady, a zase je to záměr, já si myslím, že to je záměr, upřímně řečeno. Já si prostě myslím, že tady prostě probíhá systematická snaha zdestruktovat ten veřejný sektor a nabídnout části pro privatizaci jednoznačně, naprosto jednoznačně. A druhá věc, který se děsí možná ještě víc, je snaha naprosto delegitimizovat stát. To znamená učinit stát naprosto neschopná jednotka, na kterou se nemůžu s ničím obrátit, nebo teda můžu a nemůžu čekat jakoby žádnou reakci, žádnou pomoc, žádnou odpověď. Jo. A potom vlastně už se dostáváme takový té společnosti, jako skutečně hobesovský člověk člověku vlkem, prostě co kde urveš, to bude tvoje a nějaká jako sociální soudržnost a nějaký, že bychom tady jako měli mezi sebou nějak vycházet, když už žijeme na tomto malém kousku, docela pěkném kousku naší planety, to už jde úplně stranou. Jo. A to je taky konsekvence téhletý politiky. Jo. Že jako ono skutečně jako těch souvislostí je celá řada. Já jsem zase mluvila dlouho, pardon. To je v pořádku, protože to bylo zajímavé. Šárko, chceš reagovat? Dobře, a pak se dostaneme. Jo, já to vezmu tak jako v pár poznámkách. Jednak, Ilono, to se nedomníváte, že je tady snaha destruovat stát, respektive ho znevěrohodnit, vykreslit jako co nejvíce nefungující a pak ho zprivatizovat. To myslím, že by měla být spíš domněnka hraničící s určitou jistotou. To asi o tom už jako nelze moc pochybovat. Otázka je samozřejmě, komu se bude privatizovat a pro koho to potom jako bude ten výsledek. To je jedna věc. Druhá věc je, která mě jako fascinuje, když tatáž část jak politické reprezentace, tak nějakých, já nevím, třeba mediálních jiných elit nebo obecně i veřejnosti je schopná jedním dechem vyprávět moudra o nutnosti finanční gramotnosti a o tom, že když rodiny nemají peníze a ceny jsou drahé, tak nemají utrácet a pak se divit, že jako klesá spotřeba, že? To jako nespojit si A a B, to je taky něco, co mě nepřestává fascinovat. A s tím souvisí i jedna věc, o které jakoby hodně uvažuju v souvislosti naposledy tedy s konsolidačním balíčkem. Myslím, že se tomu říká Okamova břitva, když se hledá, jestli něco ještě neschopnost nebo už zlý úmysl, tak to je právě něco, co je zrovna třeba v tomto případě velmi těžké jako rozlišit. Jo? Jestli to, jak je takzvaný konsolidační balíček nastaven, jestli to je skutečně jenom nekompetence, anebo jestli je to zlý úmysl, anebo jestli to jako částečně obojí, protože rozumného a smysluplného na něm není nic. Co se týče, abych to nevypadalo, že se snažím utéct té otázky na to, proč odbory něco dělají nebo nedělají, přestože si nemyslím, že úplně v plné šíři mi to tady jako přísluší zodpovědět. Tak já bych asi možná jenom zmínila, že i u nás se stávkuje, jak jo, a stávkuje se relativně často, ale na úrovni, která jako není vidět třeba, a není vidět jako v médiích, jo, protože i poměrně úspěšné stávky u nějakých relativně velkých zaměstnavatelů, typicky v kovoprůmyslu, si možná většinou zaslouží nějaký zmínku v nějakém regionálním deníku a nic jakoby závažnějšího, to je jedna věc. Druhá věc je pak je otázkou, proč se nestávkuje nebo více nedemonstruje na nějaké vyšší třeba sektorové úrovni, ale i tady můžeme vidět nějaké, nechci říkat první vlaštovky, protože nejsou první a nejsou to jako vlaštovky, ale můžeme vidět i tady nějakou aktivitu, já zmínila bych třeba včerejší vysokoškolskou stávku, což může být první příklad. Konec konců, byť teda na vysokých školách se odměňujeme mzdami, tak řekněme z veřejného sektoru, protože veřejné vysoké školství je prostě podle mě veřejný sektor, bez, stejně jako Česká pošta, bez ohledu na formu odměny. No a otázkou je, jestli se tohle bude schopné jako rozšířit do nějakých dalších sektorů. Já si upřímně řečeno myslím, že ano a že
na to nebudeme zase tak jako dlouho čekat, ale právě přijde to asi trošku z jiných sfér, než bychom jako čekali. Jo? Že prostě ta nálada té veřejnosti a ta nespokojenost s tím nízkým odměňováním a s tím spojené i odborové nebo neodborové akce, ale řekněme třeba odborové akce, se budou právě, řekla bych, objevovat opravdu z těch méně čekaných sfér toho pracovního trhu, než že bychom čekali třeba stávkování těch, v těch profesích, kde se nejvíce odměňuje třeba minimální mzdou. Dobře, já teď bych to ještě posunula trošku zpátky, protože jsme začali tím, že máme, ono se to mění, ale v průměru nějakých 250-280 tisíc pracovních míst na úřadech práce. To je jako moje takové srdeční téma, protože ono ještě, abych to jednoduše vysvětla, to je pozůstatek reforem bývalého pana ministra Drábka, kdy se změnila evidence na úřadech práce. Hned vysvětlím, proč jsme to nezměnili. A v podstatě jde o to, že v tuto chvíli se volná pracovní místa nahlašují pouze, nebo to funguje tak, že to je pouze jako vstupenka pro levnou pracovní sílu z třetích zemí. To znamená, že musíte prokázat, že neseženete někoho z Evropské unie, z České republiky nebo z Evropské unie, nějakou dobu to tam musí viset a pak na základě toho se může volat po právě dovozu levné pracovní síly mimo Evropskou unii. My jsme se snažili tu evidenci změnit, protože těch 250-280 tisíc podle tenkrát odhadu Ministerstva práce a sociálních věcí byly tak třikrát nadhodnocená. A vtip je v tom, že prostě se ty statistiky bez změny zákona nelze je promazávat, nelze je aktualizovat. Úřady práce nemají žádný nástroj donutit firmy, aby prostě řekly, že už to místo není obsazené. Je obsazené, není obsazené, je aktuální, není aktuální a tím pádem se nám to krásně kumuluje. Samozřejmě, že to v zájmu zaměstnavatelů je, protože číslo 250 až 280 tisíc volných pracovních míst zní jakoby prostě obrovsky, ale ve skutečnosti je to někde jinde. A pak samozřejmě o to více vzniká tlak na straně zaměstnavatelů říct, doveste 50 tisíc, 70 tisíc lidí ze třetích zemí. Ono je strašně zvláštní, že vlastně v těch posledních dvou letech, a teď se omlouvám za ten výraz, nám v podstatě na trhu práce zahučilo kolik? 100 tisíc lidí z Ukrajiny a s tím trhem práce to nic neudělalo. Jo, to je naprosto fascinující. Já bych ještě dodala k Iloně, k té poznámce, že se to do určité míry, ty nízké mzdy, řeší přes OSVČ, ono se taky řeší přes dohody. Jo, protože podle ČSU máme nějakých, teďkom, ono se to liší, 2,3-2,6 milionu dohodářů. To je obrovské číslo. Je dobře, že víte, že já jsem se snažila během, nebo před dvěma lety jsme se snažili změnit tu legislativu na tu evidenci úřadu práce, a taky jsme chtěli evidovat dohodáře, tenkrát to neprošlo, tuším, že o jeden hlas. My jsme to prosadili, pak nám to vrátil Senát a pak nám to neprošlo jeden hlas. Je dobře, že tato vláda se toho ujala a chce to také změnit. Tenkrát bychom ten hlas třeba pana ministra Jurečky uvítali a už to mohlo dávno být vyřešené, ale to je vedlejší detail. V každém případě prostě se nám tady kumuluje celá řada věcí a v podstatě je jako velmi zvláštní, že třeba v Česku, a to není jako vnímáno jako nějaké xenofobní téma, ti třetí zemci, ale v České republice se prostě k té pracovní síle ze zahraničí chováme strašně. Každý, kdo prostě nějakým způsobem to měl možnost sledovat, tak to jsou lidé, kteří spí často na palandách, střídejí se tam na směny, podle toho, kdo pracuje, tak uvolní tu postel a ten, kdo nemá směnu, tak na té jeho posteli spí, nemají tady rodiny, neznají jazyk a vlastně jediná volná krato chvíle, protože také nemají žádné soukromí, tak je většinou hazard nebo alkohol. A to jsou pak externí náklady, které jako pak přichází s tím dovozem levné pracovní síly, kromě toho, že snižují cenu práce v Česku obecně. Takže mě by zajímal váš názor, co s tím prostě? Kromě toho, aby se politika začala zajímat o nízké mzdy, kromě toho, aby odbory byly více akceschopnější, já myslím, že to všichni uvědomujeme, ale co obecně s tím tématem, co s tím narrativem, nikdo to nechce dělat, proto dovezme třetí zemce, jak s tím naložit politicky nebo odborně. Možná, pane profesore, dám slovo vám. Tak ta zkušenost z jiných zemí ukazuje, že ti, kteří se nad tím zamysleli a dělali to nějakým způsobem racionálně, že opravdu dováželi lidi, kteří zaplňovali místa, které
občané té země nechtěli. Švýcarsko je toho dobrým příkladem. Jo? Švýcaři napřed měli Italy, pak Španěli, pak Portugalce, kteří tam byli. Já jsem ve Švýcarsku taky jako uprchlík pracoval, takže jsem s nimi pracoval jako kluk. A, takže ti prostě dělali věci manuálně. Dělali jsme manuální práci, kterou Švýcaři už nechtěli dělat, ale ty jako kvalifikovanější místa, ta byla rezervovaná pro Švýcary, rezervovaná de facto, jako tam byli Švýcaři. A tam byly mnohem vyšší platy. Jo, takže ta země nemusí mít nízké platy. Švýcarsko je dobrý příklad, kde nejsou nízké platy. Ta ekonomika je produktivní a zase není tak super produktivní, že by měly být platy o tolik vyšší, ale prostě oni to udělali podle kategorií, takže ano, na něco jsou potřeba lidé, kteří jsou dovezeni nebo byli tam. Oni to dělali velice chytře v tom smyslu, že ty lidé nikdy neměli permanentní rezidenci, oni museli vždycky odjet zpátky, ať už do Španělska nebo kamkoliv na měsíc a pak přijeli zpátky, takže pořád měli ten, takový ten status vlastně lidí, kteří byli ty návštěvní zaměstnanci, dělníci. Takže různé země to dělají. Jož v Americe jsou Mexičani, že jo, tak dále, takže ano, ale musí se dát pozor, aby vlastně teda nekonkurovali tomu místnímu obyvatelstvu a nespůsobili to, že mzdy a platy potom nestoupají tolik, jako by stoupaly v těch oblastech, v těch kategoriích profesních, kde teda jsou zaměstnáni převážně občané. Takže, jo, pardon, tak se omlouvám, tak já budu mluvit přímo do telefonu, do toho mikrofonu. Takže to je jedna věc, ještě bych se vrátil k tomu, že co ten stát, jako, jaký má cíl a tak dále. Nevím, jestli opravdu je tady snaha destruovat. Je zapnutý, ale slabý, tak jako teď bude lepší. Tak druhá věc je to, co ten stát jako se snaží dělat a nevím, jestli to je přesně jako destrukce nebo tak, tam nejsem jako znalec, ale překvapilo mě, že se tady bavíme pořád o balíčku a zatímco ekonomika v druhém pololetí minulého roku klesala, byli jsme v recesi a tento rok stagnujeme. Normálně to by bylo číslo jedna, to by byla tematika číslo jedna, o té by se mluvilo, protože co má stát dělat, samozřejmě udělat tržní hospodářství co nejkonkurenčnější, aby fungovalo, ale na druhé straně ho doplňovat tím, aby byl ekonomický rozvoj, aby byl růst, aby rostl blahobyt, že aby prostě životní standard byl vyšší. No a k tomu má různé nástroje. A jeden z těch nástrojů je fiskální politika, jestli má být přebytek v rozpočtu nebo schodek a jak velký, ale je to jenom nástroj, to není cíl. Tady se o tom mluví jako o cíli, jo? A pořád se o tom bavíme a je to dost velký, je to dost malý, a jelikož to není ten hlavní cíl, tak nikdo nemá vlastně pravdu, nebo každý může mít jiný názor, protože to všechno závisí na tom, jestli to bude prorůstové nebo ne, prorozvojové nebo ne, ale tom jsem už, ta diskuze tam už vlastně není. Jo? A krátkodobé aspekty a dlouhodobé jako investice a tak dále. Takže myslím, že ten stát se nechová tak, jak by se racionální stát měl chovat. Jestli to je za účelem destrukce nebo ne, to nejsem schopen posoudit. Ale fakt je, že oproti jiným zemím se i tady chováme velice rozdílně. Proti všem bych řekla, protože jsme, myslím, jedna z posledních zemí, která nemá hospodářský růst. Ilono, ale pak bude prostor pro otázky z publika. To znamená, jestli jsem vás, pane profesore, dobře pochopila, tak v podstatě jako v době, kdy máme 11% pokles reálných mest, tak nedává smysl, abychom dováželi levnou pracovní sílu. Ano, já myslím, že tady opravdu pracovní sílu, samozřejmě podniky, jak už jsem říkal, by rádi měli víc pracovní síly levně. Jo? A proto budou vždy volat po tom, aby byla dovážena pracovní síla. A jestliže konkuruje místním obyvatelstvům, no tak samozřejmě jsou ty mzdy potom nízké. Jo? A to je jedno z vysvětlení, proč pořád ještě i s velkou mírou zahraničního kapitálu a vysokou produktivitou, že mzdy prostě nerostou. A přitom by mohli, protože ta marže zisku je vysoká, část jde ven. Tady taky otázka, jestli stát opravdu dohlíží správně na to, že není takzvané transferové ceny, že třeba ty matky našich podniků, dcer, neúčtují příliš za IT a další služby a tak dále. Ale to dobrý stát na to prostě má ostré lidi, kteří na to ostře dozírají a moc to jako nejde. Jo? Tak možná, že u toho na to do
ten dozor u nás není dost velký, to je možné. Děkuju. Ilono, kdyby se teď padne vláda dneska, ty se zítra staneš ministryní financí, co bys dělala pro to, aby rostly mzdy? Tak, to je pěkný úkol, že jo, napravovat takový nepořádek, řečeno slušně. Tak, stát má nějaký krátkodobější nástroje, 2-3, a potom je to samozřejmě otázka, přesně jak bylo řečeno, nějakých strukturálních změn, že jo. Tak, co může udělat ten stát? První věc je, že má samozřejmě nástroj minimální mzda. No, to je prostě nástroj, není jediný ani ideální, ale prostě je to nástroj, který je potřeba využívat. V ideálním případě mít nastavený vzorec, který půjde tím konvergenčním směrem, aby ta minimální mzda táhla samozřejmě. To jsme viděli v těch letech před pandemií, kde vlastně se velmi pěkně vyvíjel i ten mzdový medián. Ne ten průměr, který je samozřejmě hodně zkreslený těma hodně vysokýma mzdama, ale ten medián šel pěkně nahoru, takže tam konečně tam byla jako nějaká jiskřička té konvergence, to je první věc. Druhá věc je samozřejmě otázka platů ve veřejném sektoru, protože to prostě je konkurence, jako na rovinu řečeno. Jo, prostě ten veřejný sektor, byť třeba, jak tady bylo správně zmíněno, je samozřejmě vzdělanostně trošku někde jinde a má taky jiné úkoly, ale prostě vytváří tam určitou konkurenci vždy tomu soukromému a na tom není pěkně prosím vůbec nic špatného a už vůbec ne u země, která by právě jako měla konvergovat. Třetí věc je, stát tady podporuje prostě sociální dialog. Podporuje sociální dialog, ne který se prostě tváří, že ho to obtěžuje, toto ještě říkám mírně. Potom nastupuje ta strukturální část, ty už si tady něco zmínila, to znamená udělat si pořádek v tom, kolik, jaký pracovní místa ta ekonomika skutečně generuje. To znamená nejenom to, co se eviduje, ale skutečně jako jaká je ta realita. Protože jako řekněte si na rovinu, my tady prostě máme nějaký, já nevím, 4-5 let, to vlastně není tak dlouho, je to od těch 2018, jo. Kdy se mi nám neustále tvrdí, že ta ekonomika potřebuje 300 000 pracovních míst, nebo ještě třeba víc. Jo, a v řadě těch období jako fungovala velmi dobře, no to mě to nedává smysl teda. Tady je něco hodně divného, ne? Potřebuju 300 000 a zároveň ta ekonomika jede a okolo toho roku 2017, 2018 do pandemie víceméně byla skoro na svém potenciálu. Sorry, jako to je nějaký divný prostě tohleto, jo. To znamená, tady si prostě musím udělat elementární pořádek, co teda jako opravdu se skrývá za těmahle pozoruhodnýma číslama a samozřejmě zarazit ten mzdový dumping jednoznačně, což mimo jiné znamená mimo jiné, kromě jako toho, že nebudu dovážet lidi z Čadu, Mali a Burkina Faso, tak to taky znamená udělat si pořádek v pracovních agenturách, že? Což je prostě jako to obrovský problém, obrovská reformace. A tohle všechno, řekněme, jsou opatření nějakého krátkodobějšího horizontu, teda podle mě možná, jako si myslím, že by to šlo udělat relativně rychle. A potom jsou ty těžší úkoly, to je ta struktura, to znamená v první, podle mě, co musíte udělat jako první, je, že zarazím, prostě když do lodi natéká voda, tak musím zašpuntovat. Jo. To znamená, já musím jít, přesně jak tady bylo řečeno, tvrdě podle těchto odlivech. To znamená jít po zneužívání těch transferových cen, což pana profesora u nás nikoho nezajímá. Já jsem de facto jediná v českém prostoru si troufnu s ekonomickým, kdo o tom mluví. Jo, ostatní na mě koukají, jako, že těch 500 miliard vlastně vůbec nezajímá. To jako je malý detail, ale samozřejmě potřebujeme udělat zásadní změny u DPH a spotřební daně, kde tím jako žebračíme ty chudé lidi. Nebo jak to tam máte tam, že chtějí vyhodit těch 30 tisíc, kolik uklízeček, školníků a dalších. A ušetří 9 miliard, ne? Mám pocit, že tam bylo 9 miliard, co jsem viděla ten na... Tak to je ono. A tam si to podáme teda, jo? 500 miliard, to jako nevidíme, neslyšíme, ale těch 9 miliard, těch přeplacených kuchařek, který dělají za minimální mzdu, to s nich dostaneme, jo? To jsou priority našeho státu, nebo respektive našeho státu, téhle vlády. Našeho státu snad, ne, ale téhle vlády bez zesporu. To znamená, tohle se podívat, kde mi tam jak si utíká. No a samozřejmě snažit se všechno o to, aby ty peníze zůstávaly tady. Podle mě jeden z těch docela dobrých modelů je zkusit tady udělat posílení pozice zaměstnanců v dozorčích radách a něco jako Mitbestimmung, to znamená, aby tam byl ten podnikový tlak i z dola, nejenom to z hora, jo, ale to z dola, aby prostě to, co se vytvoří, víc zůstávalo tady. Samozřejmě to je jeden z nástrojů, jako já upřímně řečeno, já jsem sama jako za to, aby se prostě významným způsobem změnila vlastnická struktura české ekonomiky zcela na rovinu, což je samozřejmě nesmírně obtížný, ale myslím si, že to je cesta, a to je běh na dlouhou trať. Ale už jenom těchto několik opatření, já nevím,
nevím, kolik jsem jí řekla, 8, tak už několik těch opatření by podle mě mohlo mít prostě pozitivní efekt. A potom takový to, že se o tom prostě mluví, že to je téma. Jo, protože vy jste vystihl přesně jednu věc, pane profesore, děkuju za to. A vy to kontrastujete s těma USA, musíte se připadat blázinci tady. Tady skutečně v této zemi se x měsíců diskutuje o věcech, jako je daň na tichý víno. To je neuvěřitelný. Neuvěřitelný. Okolo nás prostě probíhají nějaký technologický změny, někdo je zastánce, někdo ne, že? Nějaký ty zelený zdroje a tak dále. Probíhají obrovský geopolitický změny. Já se neustále ptám, z čeho ta ekonomika bude žít, čeho se budeme živit. A veškerý politický síly a politická debata, agenda se bude tíchat. Jestli tohle bude zdaněný, touhle DPH nebo touhle DPH. Jo? To je perifernost té debaty, která vám ukazuje, ale perifernost té politiky. Ubohost té politiky. Jo? Prostě tam je absolutní nekompetentnost jako mluvit o zásadních důležitých věcech. Proboha, s čím chcete vyrukovat na elektrikáře, který dělá ministra financí? O čem se s tím člověkem budete bavit? O čem? On nerozumí ani tomu, co má dělat. Natož pak nějakému makru. Kde tam vidíte makroekonoma? Řekněte mi jedinýho člověka, který tam chápe makroekonomické souvislosti. Tam nikdo není, pusto prázdno. Že jo? A protože média jsou drtivé většině, jestli pak tady máme nějakého zpřízněného novináře, drtivé většině na straně téhle vlády, tak se o tom prostě nemluví, že jo? Takže neustále čtete úžasní komentáře. Jak to jde? Snížení DPH o 3% zelení potraviny. Prosím vás, počítali jste si někdy, co to bude to snížení o 3%? Jo? A to zase, ať se podívejte, co se mezi tím děje, že třeba se zvýší cena ropy Brent, jo? Která vám to vymaže během jako půl vteřiny. Já jsem se rozšila. Ale prostě úroveň české ekonomické debaty je strašná, děkuji panu profesorovi, že to řekl, je ubohá a my prostě potřebujeme dělat, co můžeme, abychom nastavovali ty klíčové témata. Mzdy k ním patří. Většina lidí žije ze mzdy. Já. Tak. Tak nebudu opakovat to, co bylo řečeno, dodám k tomu nějaké další věci. A jedna teda věc ještě, když jsou tady taky novináři, tak co mě zaráží, když vidím tu debatu o ekonomických otázkách, například do jaké míry se mají zvýšit úrokové sazby a že se měly zvýšit ještě víc, než byly zvýšeny. A teď tam vidíte hlavní ekonomy bank. A já si říkám, no to je přece konflikt zájmů na kvadrát. Jako, jak dlouho by ten člověk vydržel na místě, kdyby říkal, že se mají úrokové sazby snížit, to znamená zisk bank vyšel dolů. Hodinu? Den? Jako, já nevím. Tak jako nezávislý zdroj, který říká, jako ekonom si myslím, že by se měly úrokové sazby ještě zvýšit víc, tak si na to pozvat někoho, jehož podnik závisí, a on je toho tlampačem, ten podnik závisí ziskovostí na tom, jak vysoké budou ty sazby, protože vždycky potom, když jsou vysoké sazby, tak na depozita jsou ty sazby poměrně nízké a samozřejmě na půjčky jsou vysoké. Když jsou úrokové sazby blízko nule, tak se tam tak je ta malá marže mezi tím, kolik se platí na depozita, protože se nemůže platit negativní úrok a kolik za kolik jsou teda půjčky. Tak si říkám, jak tato média tolerují, jak je to možné. Jo, že prostě nemají opravdu nezávislé lidi, že si berou lidi, kteří mají flagrantní konflikt zájmu. Jo, ale je to zase součást té debaty, že prostě je to něco, co je tolerováno a dokonce přehlíženo. Mluvil jsem s jednou významnou novinářkou, která říká, víš, já jsem si jako vůbec neuvědomil. Tak jsem si říkal, to teda je divné. Tak to jenom to. Ale potom teda ještě jako co dalšího by se mohlo dělat, aby teda se přispělo k tomu. Zaprvé strašně zdaňujeme pracovní sílu, odvody na zdravotní a sociální a tak dále. Tam není nikde psáno, že se to musí vybírat ze mzdy. Se může vybírat z přidané hodnoty, se může vybírat z daně, která může být uvalena na cokoliv jiného. A čistě, že se to tak lehčeji vybírá, to máme asi od Bismarcka ještě, já mám dvě, tak se to vybírá z mest. Ale nemusí se to vybírat z mest, jo? To prostě nikde není psáno. A takže to by očistilo a velice zlevnilo vlastně tu pracovní sílu a pak může být mnohem víc v mzách a v platech, protože ten podnik to necítí jako takovou tíhu.
Jo, je to prostě něco, co by pomohlo. Navíc tomu, když by jako odbory. Stát by měl v tripartitě samozřejmě argumentovat, že podniky by měly platit vyšší mzdy, aby prostě zvýšili produktivitu, aby sami se měli zájem a tak dále. Takže to si myslím, že taky je důležité. No a jestliže už nic jiného není, no tak potom ten státní sektor může tlačit ten soukromý sektor, aby se zvedaly mzdy tím, že bude sám platit vyšší mzdy. Jo. Je to něco, co vidíme v některých rozvojových zemích a není to viděno pozitivně, ale v tomto případě, kdy ten soukromý sektor, a zase kromě malých firm, ty dávám úplně stranou, jo, a si to může dovolit, tak je potřeba, aby, jestli ten stát má něco dělat, tak to může dělat tímto směrem, že prostě začne ty IT a další prostě kvalifikované lidi, inženýry, tak platit hodně a ten státní sektor potom, soukromý sektor bude následovat, protože jinak to nepůjde. Ještě další věc je vlastně ten přístup a pochopení, jak funguje pracovní trh. Já jsem působil jako předseda dozorčí rady v nejmenovaném podniku, kde prostě mě manažeři říkali, odcházejí nám lidi, nevíme, co máme dělat. A já říkám, možná, že teda dost neplatíte. Oni říkají, no, jdou jako dělat krabice v Amazon a takhle. Já říkám, no taky zkuste zaplatit víc. A oni se mě podívali, jako že jsem spadl z větve, že předseda dozorčí rady místo, aby tvrdil, že mají snížit co možná nejvíc mzdy a držet je na úzdě, jim říká, že by ty mzdy mohly zvýšit. No a tak to udělali a problém přestal být. Čili kterákoliv firma, která zvedne trošku mzdy o 10-15%, bude mít dost lidí. Jo, to prostě je empiricky, teoreticky daný. Takže to je pouze, když jako nechtějí. No a pak ještě k tomu jako vynětka, říkali, víte, oni ty konkurenti se chovají úplně nepřijatelně. Oni jsou tady u vchodu do našeho podniku a tam ty lidi lákají. No to je hrozný. Já říkám, tak funguje pracovní trh, ne? Oni na mě se dívají jako... Prostě to je stále normální, že jo? takže je zajímavý, že to, co je zaběhlé prostě století už jinde, že ještě u vrcholných manažerů některých podniků je viděno jako něco neobvyklého. Dobře, Šárko, a pak už se rovnou dostaneme k těm slíbeným dotazům. Jo, a já nebudu reagovat na tvou otázku, protože já nejsem ekonomka, tudíž bych doufám, nebyla ministryní financí, to bych opravdu asi nikomu nepřála. Ale i když nejsem ekonomka, tak i já jako chápu, že úroveň současné české ekonomické debaty je tristní. A nebudu opakovat to, co říkali předřečníci, ale jednu, vesměs se vším souhlasím, ale jedna věc, co říkala Ilona, mě zaujala, protože vy jste zmiňovala ty kuchařky z těch školních jídelen. A když já jsem mluvila o nedostatku politického rozhodování v oblasti veřejné sféry nebo platu, tak tohle to mně přišlo právě jako ten specifický příklad. Vláda před volbama neříkala, veřejný sektor je přebujelý, už si nadále nemůžeme dovolit držet ve školách školní jídelny v té podobě, jak je všichni známe. A jakým způsobem využíváme, jak jsme na to zvyklí. My je prostě zrušíme, nebudeme platit ty školnice, školníky, nebudeme platit ty školní jídelny, ty pomocné kuchařky, protože na to nemáme. Vláda říkala, je tady moc úředníků a o těch my poškrtáme X%. Ale tohle nedělá. Takže, a protože pokud by řekla, že půjde směrem těch školních jídelen, tak by asi těžko s tím mohla uspět, tak jako s tím tvrzením, že bude škrtat ty úředníky, jejichž house numero si v danou chvíli dle potřeby vymyslela. A v tomto ohledu já vidím právě jako dost, a samozřejmě nikdo tohle se nerozporoval relevantně, zejména ne v těch médiích. Takže nejde jenom o ekonomickou debatu, která je u nás tristní, ale i ta debata jako v širším smyslu politická. Prostě u nás nemá nějakou jako rozumnou hloubku. Jo? A nepředvádějí ani politické strany a nepodrobují tedy žádnému rozboru ani kritice, ani ta mediální sféra nebo kdokoliv jiný, kdo by to měl dělat. Takže to bych možná ještě k tomu přidala. Děkuji moc a moje zkušenost je, že je úplně normální v Česku lhát, prostě i v médiích. Jako, a vůbec to nikomu už to nevadí a je na veřejnoprávních médiích. Prostě se lže, jak když tiskne. Vlastně podle mě by už podle úrovně té dnešní situace by tam měly všude být nálepky a varování dezinformace, ale začíná to být prostě normální. Tak, slíbili jsme debatu, zase jsme to časově nedodrželi, takže já poprosím paní kolegyni s mikrofonem. Ty pravidla jsou následující.
Vezmeme tři příspěvky po sobě, vtěsněte svůj dotaz nebo komentář nebo kritiku do 30 sekund a pak přidejte mikrofon dalšímu a po třech dotazech stručně odpovíme a dáme další rundu. Tak tady poprosíme a půjdeme takhle od předu dozadu. Ti, co si sedli do první řady, musí být odměněni. Tak. Dobrý den, já vás všechny zdravím a jsem moc rád, že tady můžu být. Já bych se vás na to zeptal zase pohledem mladého člověka. Já osobně si myslím, že stát má být silný, pomáhající a solidární. Ale myslím si, že mezi mladými lidmi jsem asi jediný, nebo jeden z mála. A naopak, věc se tady bavíme vlastně o tom, co je v té veřejné debatě tolerováno. Jsou tolerovány převody zisku do zahraničí, je tolerováno, když lidé pracují na švart systém, je tolerováno, když lidé jako na svůj jediný pracovní poměr, pracovně právní vztah, pracují na dohody. A já se ptám, a to je ta otázka, co teda máme změnit na té veřejné debatě, nebo jak máme změnit tu veřejnou debatu, aby opravdu se o těchto věcech začalo mluvit jako o problémech, aby člověk, který má třeba 20-30 let, si neříkal, no já státu nevěřím, ale naopak si řekl, ten stát tady má být pro mě a já na něho spolehám, že on mi to zařídí. To je otázka. Děkuju. Dobrý den. Já mám vlastně otázku, na kterou strašně se těžce odpovídá, respektive tu otázku pokládám zpravidla jako na různých debatách. Moje otázka zní, proč profese, které jsou velmi důležité, ať už právě jako zmíněné uklízečky, kuchařky ve školách, ale vlastně třeba i, já nevím, sekretářky a podobné, ono vlastně je to i zdravotnický personál, tak proč mají tak malé platy, případně mzdy, ve chvíli, kdy jsou tak potřební. Respektive jako bez nich se tady prostě zhroutí spoustu institucí. No ono i popeláři, když by tady nebyli, tak jako to by ty ulice vypadaly. A jako za mě vlastně je hrozně těžké tady vlastně obhajovat proti třeba pravičákům, že tyhle ty lidi mají opravdu tak malé mzdy a oni říkají, tak ať jdou pracovat jinam. Děti prostě tady úřednice prostě může pracovat jinde. Jako moje otázka zní, proč si myslíte, že je to tak podceněná oblast, nebo respektive ty profese, proč jsou tak málo ohodnocené. Děkuju. Už dobrý večer. Já bych měl otázku, ale předtím jenom něco pro zasmání. Mně se líbilo, paní Maláčová, o tom, že moc pracujeme. V tom máme přece historické úspěchy v údernicích. Václav Svoboda splnil pětiletku za jeden den. Tak co? Ne? Nelíbí se mi ty balíčky. Socialismus jsme zachraňovali opatřeními. Jo, dělala se vždycky 10 opatření. Teďka kapitalismus zachraňujeme balíčky, akorát to jinak nazýváme. Proto můj otaz je spíš z té makroekonomické sféry, protože se domnívám, že z politické ekonomiky, i když nejsem na to odborník, je naprostá neúměra mezi výrobou výrobních prostředků a výrobou spotřebních předmětů a nevýrobní sférou. Tam to prostě, ta hodnota té práce začíná, ano. Ale já mám dotaz. Když ta vláda rozhoduje takto ad hoc pořád, to nemá k dispozici, jako jsme za socialismu státní plánovací komisi, tak jsme v 70. letech dělali už modely simulační na to, odvětové strukturní modely jsme dělali. Měli jsme počítače, které teda nestály za moc. Jo. To neexistuje, pane profesore, pro tu vládu nástroj, kde by si ty svoje boží rozhodování mohli ověřit. Děkuju. Tak, já děkuju za dotaz. Já teda poprosím o rychlou reakci. Co změnit, aby lidé chtěli silný stát v tom vnímání? Proč mají ti nejpotřebnější tak nízké platy a proč se vláda... proč se nechá pomáhat odborníky a nepoužívá seriózní podely? Tak.
Protože Alžběta mi velice nahrála svým dotazem, to je podle mě zrovna jako klíčová otázka. Podle mě ten důvod, proč si neuvědomuje celá řada lidí, proč potřebujeme ty pozice, které jsou ve veřejné sféře nízce odměňované, protože to je věc, že hlas má v tuto chvíli ještě pořád ta část veřejnosti, která ty veřejné služby a správu dostatečně nevyužívá, nebo ji nevyužívá vědomě. Teprve, kdy, nebojím se použít slovo blížící se kolaps této sféry, citelně zasáhne i vyšší střední třídu nebo její pozůstatky, pak se o tom teprve začne mluvit. A pak teprve i ti lidé, kteří si doteďka nevšimli ani toho popeláře, možná začnou přemýšlet o tom, že vlastně některé profese by mohly jako chybět a že by se možná měly zaplatit víc. Ten zbytek nechám na ostatní. Já jsem to zjistil. K té otázce té odbornosti, víte, jedna věc samozřejmě je, že vy máte, že třeba některá data, která podle mě jsou velmi důležitá, tak nemáme k dispozici, nebo máme k dispozici s velkým zpožděním. Mě třeba hodně trápí, že my nemáme přesné údaje o rozvržení míry úspor mezi jednotlivý kvintily domácností. Což je velký problém, protože tam jako pracovat s průměrem, to si koleduje jako opravdu průser. Jo, to není dobrý operovat. Já jsem to četla mnohokrát, jo. Míra úspor domácnosti je přece dobrá, tak vydrží hodně, jo. A neuvědomuji si, že ta míra úspor se tvoří u těch horních 20%, jo, a těch dolních 50% na tom teda vůbec dobře třeba nebude, jo. A to je třeba ta jedna věc, jo. To znamená, ty data nejsou sbírána. Druhá věc je třeba, že se s nima nepracuje, ale já si myslím, že kromě absolutního ignorování, taková ta arogance ve smyslu, my to prostě politicky přetlačíme, co by nás jako ta realita zajímala, že tam jako nutně prostě bude záměr pomoci určitým skupinám na úkor jiných skupin, jenom se o tom jako nehovoří veřejně, ale ono je to tam prostě zatím schovaný, ty preference. Jo, to jako, prostě, já vždycky říkám, politická ekonomie je nejvíc patrná tam, když se o ní nemluví. Ono to vždycky vyleze, ty politické zájmy, vždycky. Prostě, jo, a nakonec, právě přesně u těch konsolidačních balíčků, když se podíváte na ty opatření, na jejich strukturu, na to, kdo dopadá, tak jasně vidíte, komu se přeje a komu se nepřeje, řečeno jako velmi mírně. Ale samozřejmě ta odborná kompetence tady chybí, já už jsem prostě zmiňovala, že tam prostě jsou lidi, kteří absolutně nejsou kvalifikovaní pro to, co by měli dělat. A ten problém u nás je i v tom, že my vlastně nemáme koordinaci mezi těmi ministerstvy. Jo? To znamená, my jsme měli funkci vicepremiéra pro makroekonomiku, což nebylo vůbec k ničemu, ale to je hrozně potřeba. Jo, protože jinak je to opravdu, že levá ruka neví, co dělá pravá. Jo, vezměte si jenom tu debatu, odpustíme poplatek za neobnovitelné zdroje, odpustíme, že jo. A to je jenom jedno téma, ale celkově prostě, jo, mít někoho, kdo koordinuje trošku ty věci, kdo má přehled, co se v té domácí ekonomice děje a zároveň vnímá ty světové trendy a nastoluje ty témata, to tady prostě vůbec nikdo nedělá. Jo? Já vždycky říkám, že my jsme se dostali do té fáze, kdy jen tak, a ta s touhle vládou je to dobře vidět, jen tak se stíhá vůbec běžná operativa. Běžná operativa. Jo? Já když si prostě vezmu, jak jsem dostala první návrh státního rozpočtu, v jakém stavu, jak neprofesionální to bylo. Jo? Tam byly prostě hozený nějaký papíry, čísla, potom jsme dostali jako pečlivou verzi, jo? A potom jsme se dozvěděli od ministra, teď nevím, kdo to říkal, Stanjura, nebo to, že to byla pracovní technická verze, protože zjistili, že ji musí předělat. A teď ji budou předělávat zřejmě znova, protože totálně podsekli inflaci na příští rok. Oni tam mají kolik, mají 2,4, ne? No, to je úplně 2,8, no to je úplně směšný. Jak bude inflace všichni 2,8, budou rádi, když nebude 6, jo? Takže to musí podle toho předělat. Jo, rozumím, jo, tohle to je taky otázka prostě vůbec profesionality a vůbec odpovědnosti už těm občanům, co já jim prostě dodávám za výstupy a jakým způsobem to prezentuju. Takže je to spousta věcí najednou, ale mě hrozně chybí, nevím, jak to mám nazvat, makroekonomický koordinátor, ale prostě tohle hrozně potřebujeme, jo? Hrozně tohle potřebujeme, protože u nás ten rezort, asi všude ten rezortismus je, ale u nás je opravdu velmi silný dlouhodobě. Jo, i ty ministerstva si jdou často po krku, místo aby nějak jako kooperovali. A ve chvíli, máte slabýho premiéra, jo, který jako je radši v zahraničí, kdy ho nikdo nepozná, než aby byl doma, no tak samozřejmě to tam někdo musí podchytit a takhle to držet. To musí být silná figura. A ne, že se to úplně rozjede na každý straně, jako, že ta nedělá tohle, ten nedělá tohle, pak se vlastně, aha, to bylo tak, jo,
to je taky prostě neschopnost, jo, k tomu. Ale myslím si, že tu makroekonomickou koordinaci podceňujeme dlouhodobě. To se netýká téhle vlády. Myslím, že to je dlouhodobější problém. Tak já začnu možná teda s tím, co bylo za plánování a co je teď. Můžou být analytické studie, ale ještě bych doplnil, že databáze, které existují, nejsou vlastně propojené. Ani po těch 33 letech pořád ještě ministerstvo, řekněme, práce bude mít ty databázy, ministerstvo financí má další databázy a tak dále. A my jako analytici, když chceme s tím pracovat, tak je to strašně těžké, protože oni nejsou propojené. Takže zatímco jiné státy už dávno mají propojené a mají i systém, kdy výzkumní pracovníci můžou do těch databází proniknout za určitých podmínek a používat je, tak my to stále ještě nemáme. Takže v tom smyslu je to taky, že je tady zpoždění tohoto typu. Jo? A teďka k těm pomocným pracovníkům a tak dále, tak samozřejmě tady asi ten příliv těch pracovníků z zahraničí je to, co způsobuje to, že ta nabídka pořád ještě je dostatečná v tom smyslu, že někdo uklízí, někdo prostě dělá ty popelářské práce a tak dále. Ale je to taky, zase vrátím na vás, je to situace odborů. Jo? Když si vezmeme New York jako město, tak tito lidé jsou odborově organizovaní, už se nemenují popeláři, jmenují se jak se tím říká, jim se říká hygieničtí inženýři nebo něco takového, takže mají tento titul a vyjednávají platy sanitační inženýři a mají samozřejmě platy, které jsou mnohem vyšší, protože jsou dojednané smlouvami, které když by jako nebyly vyjednané, tak bude stávka, která samozřejmě odpadky se rychle nakupí a je tam sanitační problém, je tam hygienický problém, takže oni mají obrovskou sílu. Ale musí být samozřejmě organizovaní, jinak ne. Takže ono se to liší. Tam, kde jsou organizovaní, tam, kde opravdu toho využívají, tak mají vyšší platy. Jinak, jestliže tam je nabídka, není to odborově organizované, no tak to celkem přirozeně, jelikož nemají moc lidského kapitálu, nemají moc vzdělání, tak se to moc nehonoruje. Ještě k tomu státu, pojďte si tady, já myslím, že je to otázka, jak funguje demokracie. Jo? Že prostě, já si myslím, že občané se snaží najít někoho, kdo by byl věrohodný, kdo by se jako opravdu to staral, tak politické strany jsou, ale už vidíme to, že například často dávají hlas někomu novému, o kom ještě ani neví, jestli bude dobrý nebo ne. Věci veřejné dostali hlas, protože to bylo něco nového. Jo? Ano, dostalo hlas, protože to bylo něco nového. Jo? Takže vlastně ty lidé říkají cokoliv už, zkusme něco nového, protože nemají tu důvěru v ty existující politické strany a tam je to otázka proč a jako jak by měla ta demokracie dobře fungovat. Je to problém všude, demokracie není perfektní, že jo? Jak říká Winston Churchill, ale nicméně jako dá se s ní pracovat lépe než s autoritářským systémem. Tak, děkuju moc. Další tři dotazy a poprosím vás skutečně, vejděte se do 30 sekund. Tak tady vidím tři ruky, tak potom. Výborně, tak prosím. Dobrý den, já vás zdravím. Já se chci zeptat na pana Švejnara na jednu věc, protože já jsem 10 let pendler, který pracuje v Německu a žije v České republice a nechal jsem si zjistit situaci, která je a ta změna těch pendlerů, ten stav těch pendlerů zůstává, ono se nemění. Ono spíš naopak, ono lehce narůstá. Já ještě teďkon je otázka, že vláda chce sem přivízt Filipínce, lidi z třetích zemí. Já tady vidím hrozný potenciál těch lidí, jako jsem já a dalších, který prostě v tom zahraničí jsme a který bychom se za jistých okolností vrátili. I za cenu toho, že bychom třeba měli doopravdy nižší, nějak trošku nižší mzdu, třeba o 20, o 30%, než máme teďkon, protože nemuseli bychom dojíždět, byli bychom blíže u rodin, ale oni, ta vláda i ani ty firmy proto vůbec nic nedělají. A spíš naopak, my jsme dneska, to dneska vidím, ty konzervativci a pravičáci, ty jsou ještě proti nám, protože my jim vlastně nabouráváme ten jejich systém. My vlastně chodíme do toho zahraničí. Já jsem organizovaný v odborech IG Metall Sachsen, a takže my vlastně nasajeme ten trošku ten vítr jiný a pak de facto sem přijdeme do Čech a chceme něco jiného. A proto já třeba teď vidím ještě u těch ty změny, které se teď dějou u těch mladých doktorů a nechtějí ten systém. Tak já to vidím, že prostě to jsou lidi, kteří byli v zahraničí a prostě už odmítají to, co tady je. To je tak. Tak, děkuju. Tak, prosím. Druhý a třetí dotaz. Já jsem se tady hlásil
Tak vás hned vezmem. Dobrý den, tak já mám jenom, když mluvíme o mzdách, takovou vsuvku. S ohledem na věk si možná můžu dneska dovolit, že jsem přesvědčená, že od 90. let se tady pěstuje politika strachu. Strach samozřejmě vždycky k vystupování lidí má velice blízko. Takže je tady pár vyvolených, politici, neodborní, politické strany závislé na penězích. Prostě všechno je to takzvaně o penězích, ale ne o odbornosti a ne o obětavosti. A jestliže jdeme touhletou linií, tak se nemůžeme divit, že řekněme-li, ať už popeláři, ti sami stávkovat nepůjdou. Kuchařky z mateřských školek taky ne, potřebují nějakého vůdce. Vůdci tady nejsou, protože ti jsou zaplacení a obecně lidé, aby se postavili za své mzdy, mají strach. Dokud se nezbavíme politiky strachu, nezbavíme se tady žádných problémů v téhle společnosti. To byla vsuvka. To je komentář, ten je taky vítán. Tak děkuji, já tam pán, který se domáhá velmi dobře. Tak prosím. Dobrý den, já jsem zástupce vysokoškolského stavu a měl bych dotaz na paní doktorku Maláčovou a docentku Švihlíkovou. Kde je levice? Vy si jako myslíte, že pan Babiš, který je zástupce vodňanského kuřete, který reprezentuje tu minimální mzdu, a pan Okamura, který je milionář, jako opozice, to jako myslíte, že tyhle ty lidé budou bojovat za práva vyšších mezd zaměstnanců? Kde je levice? Prosím vás, je tady někdo, kdo to jako reprezentuje ještě tyhle ty věci? Zvlášť paní doktorka Maláčová, to by mě zajímalo. To bude komentovat. Děkuju. Tak, děkuju. Tak. Já rovnou zareaguju. Nejsem doktorka, ale co se týká toho, že myslím, že to tady padlo hned na začátku, že se domníváme, že současná parlamentní opozice nereprezentuje zájmy pracujících, naopak, ale dokáže velmi dobře jako vyvolat dojem, že to tak dělá. Mohla bych poreferovat za ty necelé 4 roky z vlastní zkušenosti, jak probíhala vyjednávání o platech ve veřejné sféře, což je první nástroj vlády. Jak zvednout i mzdovou hladinu. Kdybychom měli čas, tak vám i mohu říci o analýze, že to, že prostě v platové sféře jsou vyšší peníze než v soukromé, tak to není pravda. Prosím, v platové sféře máte přes 32% ve struktuře absolventů vysokých škol, v soukromé sféře to 16%. My jsme si všechny ta čísla prošli a v podstatě platí dvě pravidla. Platy nejsou vyšší v platové sféře s jedinou výjimkou, a to je zdravotnictví. Tam to dává smysl a naopak obecně platí, že čím vyšší pozice v platové sféře, tak tím horší ohodnocení. Jo, takže prosím, nesedat na lep té vědomé propagandě, zejména zaměstnavatelů, protože skutečně, jakoby, když stát zvýší platy ve veřejné sféře, tak je to nástroj, jak tlačit na vyšší mzdy. Ale zpátky k panu Babišovi nebo panu Okamurovi, to jsou podnikatelé, to znamená, že logicky mají zájem na zisku a nikoliv na vysokých mzdách. A moje zkušenost je, že pokud to vnímají jako důležitou politiku, tak pouze jako politiku, která vede k preferovanému politickému zisku, nikoliv obecně k zájmu toho, aby se tady zvyšovala životní úroveň. To je moje zkušenost. A levice, to je asi na samostatný panel a krásně jste mi nahrál, protože přesně ten příští se bude zabývat budoucností levice. Takže jestli dovolíte, tak bych to přenechala na ten příští panel. Tak a teď předám slovo vystupujícím. Já jsem zapomněla ty dotazy. Jeden byl komentář politika strachu, ten poslední jsem odpověděla, politika strachu, a potom tady byl pendleři a jak se v pohraničních oblastech dá řešit to, že tady máme nízké mzdy a že to spoustě aktérů ekonomických nevyhovuje. To bude spíš komentáře vlastně. Já bych jenom řekl, že co se týče pendlerů, že vlastně pomáháte tomu trhu, jo? Že vy poukazujete na to tím, že pracujete za hranicemi, že máte kvalifikaci, lidský kapitál, který odpovídá tomu, co jste placen v Německu, a že ta samá firma, která je v Německu a je tady, by platí mnohem míň. Jo? To vidíme u těch dceřiných společností, které i jejich manažeři, němečtí manažeři říkají, ta produktivita je stejná tady jako v Německu, akorát, že platíme mnohem míň. Takže ono to bude chtít tohleto, jak jsem zmínil, ty mzdy v Mexiku, ono to je právě to, že vlastně je tam odliv a ti
zaměstnavatelé cítí, že musí platit víc, i když ještě jsou na té mexické straně, ne v Spojených státech, a zatím tady to necítí. A je to možná i částečně tím, že vás jako pendlerů není dost. Jo? A jakmile to začne být masové, no tak oni si chytí za nos a samozřejmě budou platit víc, protože ten zisk je obrovský a i když ho budou mít 2/3 toho, co mají dnes, tak to pořád ještě hodně. Tak, další 3 dotazy. Tak, paní kolegyně, necháme to rozhodnout vás demokraticky, přesně tak. Děkuji. Chci se zeptat pana Švejnara, jsem přijímil jen k Mexiku neustále. Jestli jako nenápadně navrhuje, že je dobrý z České republiky založit kokainovo pervitinový kartel a tím pádem zvýšit ekonomiku, jestli si uvědomí, kolik to bude mrtvejch potom. Tak já budu ignorovat tady ten dotaz a poprosím vás o dotazy k tématu. Tak, bereme. Tím pádem tenhle dotaz padá, další 3, ale pak samozřejmě můžete reagovat. Dobrý den. Já se chci vlastně zeptat na věc, která souvisí spíš s tím předcházejícím dotazem, protože si myslím, že je strašně důležitý. Já jsem celoživotní volič sociální demokracie a sociální demokracie v současné době nedělá vůbec nic. Teď myslím s Českou stranou sociální demokracie. Když si představím jenom, já nevím, jak se jmenuje ta paní z komunistické strany, která prostě jede na Facebooku a snaží se něco navrhnout, i když ty témata tam taky nedává. Prostě nemáte nový témata. Vy musíte zaujmout lidi. Vy musíte zaujmout lidi tématama. Klidně o práci, to je úplně jedno, jo? Ale musíte zaujmout lidi a musíte vyměnit. Pan Zaorálek prostě bohužel není to správně. Je potřeba tam dát mladý lidi, je potřeba tam dát lidi, kteří chtějí v tom pracovat, kteří se chtějí postavit za tu levici a kteří chtějí prostě jako, řekl bych, nastolit nový témata. Protože já si myslím, že starýma nápadama vlastně jakoby to nikam neposuneme. Jo, prostě Dobře, děkuji. Tak, druhý dotaz, kem zdám, poprosím. Dobrý den, díky za tu přínosnou debatu. Bavili jsme se tady o úrovni makroekonomické debaty a já bych chtěl se vás zeptat, máme tady paní profesorku a pana profesora, na otázku vzdělávání, zvlášť teda makroekonomického vzdělávání. My tady už 20 let žijeme v situaci, kdy největší makroekonomická fakulta je pod vedením člověka, který nepřispívá ke kvalitě, řekněme, vzdělávání a té veřejné debaty a myslím si, že pokud se bavíme třeba o způsobu řízení této země, tak ten vychází samozřejmě ze vzdělání těch lidí, kteří to dělají. Jo? A to, že se sem nedostávají třeba žádné nové myšlenky, to považuji za velký problém. Takže chtěl bych se zeptat na váš názor a chtěl bych vás požádat, jestli byste to třeba nechtěli převzít. Děkuju. Ještě 3. dotaz. Tak, tam vzadu vidím les rukou. Kdo bude ti první? Tak já bych se chtěl zeptat, chtěl bych navázat na paní docentku Švihlíkovou, která mluvila o těch nástrojích na vlastně zvýšení té mzdové hladiny. Tak jakým způsobem vlastně tuto nebo jeden z těch nástrojů byl otevřít o tom debatu. Tak jakým způsobem o tom tu debatu otvírat? Je to teda spíš řečnická otázka, kdy my jsme vlastně zhodnotili tu kompetenci té vlády, ale ona není vlastně jediným aktérem v tom systému. Já jsem třeba nedávno četl nějakou tiskovou zprávu České národní banky, kde Česká národní banka si pochvaluje, jak se inflace vrací na takovou tu trajektorii, kterou ona považuje jakoby za tu správnou, i když je to bude jako pozvolné, ale na druhou stranu ona tam říká, ale je takový strašák, taková jako hrozba, je tam mzdová hladina. Když budou růst mzdy, tak prostě to bude špatné. Jo, čili tady já vnímám jednoznačný tlak na to, aby vlastně ta inflace byla vyřešena na úkor vlastně mest a na úkor jakoby obyčejných lidí. A jakým způsobem proti tomuto vést debatu? Protože tam neobstojí, že to jsou elektrikáři, tam jsou všichni lidé, jako bych řekl, se špičkovým ekonomickým vzděláním. Tady
bych navázal na předřečníka, určitě mají skvělý analytický aparát a přesto v zásadě jsou takovéto výstupy a s puncem takové té, trošku bych řekl, odbornosti a takové té nadpolitičnosti, což ta vláda je v zásadě v tomto jakoby zkompromitovaná, což ale tato instituce jako není. A přesto to, co vlastně z ní vypadává, je pro tuto debatu jako mnohem jako nebezpečnější. Děkuji. Já bych ty poslední dvě otázky s dovolením spojila, protože oni spolu hodně souvisí. Já se nebudu vyjadřovat k tomu, jakým způsobem se vyučuje ekonomie na našich školách. Já sama jsem studovala v 90. letech, takže vím velmi dobře, jak se ta ekonomie vyučovala. A myslím si, že ten neoliberální přístup se u nás zakotvil velmi pevně. Nemyslím, že to byl zmíněn jeden příklad, ale já bych řekla, že to je opravdu plošná věc. Jo? Ten neoliberalismus je u nás strašně zažraný až do morku kostí, včetně toho, co jste teď řekl, že prostě mzdy jsou problém, jo? Tak jak jsem o tom mluvila. Prostě jo, mzdy, bacha na to, tam by jako mohl být, tam by mohl být ten problém. Zaměstnanec je vždycky univerzálně jako takovej ten otloukánek těch 30 let tady. Souvisí to i s tím, co tady řekl pan profesor velmi výstižně, a to je, jací lidé jsou neustále pořád dokola zváni do těch různých debat. Opravdu to budou v drtivé většině lidi, kteří buď dělají pro banky nebo pro nějaký investiční fondy a podobně. Jo, a velmi často se vyjadřují jakoby tomu svýmu oboru, to znamená, oni tam de facto lobujou za svůj sektor a je to bráno a jako nejen běžné, ale oni jsou prostě bráni jako top experti. To znamená, bankovní ekonom rovná se, jako to je úplně jako ta špica, ke které se má vzhlížet, a ta otázka zájmu a jeho pozice je úplně někde mimo a vlastně jako tohle si vůbec tu otázku nikdo jako neklade. Jo. No, co se s tím dá dělat? Tak já jsem vysokoškolský pedagog, no tak samozřejmě se snažím ukazovat svým studentům, což je prostě malá částečka těch studentů, že se asi ta ekonomie dá tedy vysvětlovat i jinak, že je možné prostě používat jiné přístupy než ten zkostnatělý neoliberální, který se neosvědčil vůbec nikde. A teda aspekt osvědčil se jenom těm, jako tomu 1% nejbohatších. Těm se osvědčil skvěle, ale tomu zbytku ne. A už tahle debata je prostě součástí toho procesu, tak vy asi víte, že já se snažím o těchto věcech mluvit, kam jenom vlezu, a kolikrát i jako v rámci těch debat převrátit to téma toho moderátora a dát to jako někam jinam, ale je prostě potřeba, aby to dělalo víc lidí, a samozřejmě není vhodné, aby debaty byly organizovány jenom v Praze, to tam taky nemusím říkat, že je prostě potřeba být po celé republice, a snažit se to přehlušit je hrozně těžké, protože, a to se zase musíme říct na rovinu, zatím jsou prostě zájmy. Když ty banky jsou proboha v drtivý většině, kromě Trinity Bank, což je pan Kovanda, tak prostě drtivá většina těch ekonomů, to jsou prostě banky vlastněný nadnárodníma korporacema. To jsou přesně ti aktéři, kteří odtud vytahují ty stovky miliard každý rok. Jo, tohle je prostě potřeba jako říkat, jo? Takže tohle ty lidi prostě nemůžou být neutrální z hlediska své pozice, nemůžou prostě, a nejsou samozřejmě, jak to je taky profesor jasně deklaroval. Takže jako je to velká bitva, já musím říct, že mě mrzí, že ji jako vedeme v roce 2023. Já si dovedu představit, že by byla vedená v 90. letech, ale to, že ji vedeme ještě v tomhle roce 2023, je pro mě jako to pomyšlení na rovinu děsivý. Prostě děsivý. Já sama můžu upřímně říct, že dělám, co můžu. Ale samozřejmě je potřeba určitě víc v mnoha různých stran, v mnoha různých regionech, a samozřejmě tady bylo zmíněno i to politické krytí, politická debata. No, tam je otázka, jaký vyvíjí ty tlak na ty strany, aby to vzali jako téma, byť třeba to vezmou jako téma čistě utilitárně, což mě asi napadá bezesporu jedno uskupení, který by to třeba vzalo jako téma, jenom utilitárně, ne doopravdy, že? A no, nevím, jestli dokážu dát nějaký jako jiný recept. V tuhle chvíli mi asi myslím, že z dalšího nenapadne jako nějaká drtivá jako akční síla. Jo.
Já bych zůstala ještě chvilku u toho akademického sektoru, ale mimo teda, řekněme, ekonomické fakulty nebo vysokou školu ekonomickou. Když se podíváme v podstatě na kteroukoliv z fakult Karlovy univerzity i na jiné univerzity, tak vlastně v tom celém prostředí se do značné míry usadil ten neoliberální přístup, který se ale projevuje opravdu v celé řadě věcí, nejenom v otázce výuky ekonomie, ale mimo jiné i v tom, jak sami sebe vnímají akademičtí pracovníci a pracovnice, co se týče sami sebe jako pracovní síly, výzkumných pracovníků a zároveň nějaké společenské elity. A tady vidíme aktuálně u lidí mého věku, u akademiků, akademiček mého věku, to je řekněme 40 let a méně, že si jako uvědomují, že ta představa o nich jako o společenské elitě je do jisté míry iluzorní a že jsou ve skutečnosti nový prekariát. To, co, jak co do odměňování, tak co do stability, tak co do vlastně podmínek pro jak výuku, tak výzkum. Což vlastně ta jejich, řekněme, starší generace, nebo ta generace, která do značné míry ještě velkou část toho univerzitního akademického výzkumného prostředí vede, si zkrátka neuvědomuje. Ta pořád o sobě uvažuje jako o nějaké elitě společnosti, která je silně individualistická, která se nezdružuje a která zejména nahlas nemluví o špatných podmínkách ve vlastní instituci. A tady já nejsem bezbřehý zastánce nebo nějaký jako velký jako nekritický optimista, co se týče generační změny, ale tady v této oblasti pozoruju. A tak je vlastně škoda, že to přišlo takhle jako pozdě. Domnívám se, že ale to zcela zjevné i kvantifikovatelné zvýšené úsilí v akademické sféře jako odborovou organizovanost, tak o nějakou formu protestu a úsilí o zlepšení svých podmínek se potom projeví i na kvalitě výuky a výzkumu. Bleskově k té makroekonomii, tak je to taky otázka, jaký důraz společnost a stát dá na to, aby opravdu se vyvíjely nezávislé instituce, aby tady byla konkurence myšlenek. Já podotknu, já jsem tady založil před 30 lety centrum na Karlově univerzitě CERGE a na Akademii věd Národohospodářský ústav, ale jsme drženi na tak malém rozsahu, tak málo lidí, že prostě nemůžeme mít velký dopad a divím se tomu, prostě tam je 20 ekonomů a 1000 fyziků. V Americe je stejný počet fyziků jako ekonomů. Takže ty disproporce jsou obrovské a prostě nedáváme důraz na opravdu kvalitní, a toto je velice kvalitní instituce, nedáváme na to důraz, že tam vlastně nealokujeme zdroje, které jsou potřebné. Takže to je jako jeden z problémů. Ještě k tomu, k té levici, a bude o tom jiná diskuze, ale myslím si, že ano, propojení prostě s ideí a ideálů sociální demokracie, říkat právě s odbory, má v jiných zemích velkou sílu a tady zatím to, myslím, není dostatečně úplně využito. Ještě k tomu kokainu v Mexiku, tak je to problém. U nás pervitin zase, že jo? Ale není to jako, no, ano, není to relevantní k tomu, takže neříkám, že to neexistuje, ale není to relevantní k tomu, jak se tím zjevíme, jo. Děkuju. Protože je 7:30, tak si dovolím tu debatu ukončit, abychom byli časově disciplinovaní. Já vám všem děkuju za ty dotazy, připomínky. Připomínám, že ta debata k budoucnosti levice by měla být za několik týdnů. Chtěli bychom ji stihnout ještě na konci listopadu, na začátku měsíce prosince. Já zejména poděkuju panelistkám, panelistovi za skvělé příspěvky a možná, aby to nebylo tak strašně jednoduché, tak ještě vás poprosím o poslední závěrečné slovo, nějakou jednou větou, krátkou poznámkou, co si myslíte, klidně zopakujte to, co jste řekli, co si myslíte, jakoby jedna věc, kdyby se dala nebo měla udělat, co udělat jako s nízkýma mzdama a platama v České republice a pravděpodobně ne z pozice člena vlády nebo politické strany. Skutečně, jakoby, co může každý z nás udělat pro to, aby se ta situace zlepšila. Protože shodli jsme se na tom, odbory, politická strana, politická aktivita, logicky, ale co ještě nad rámec toho, nebo možná ještě upřesnit. Začnu, Šárka si o to koleduje. Tak. Jo, já s tím budu rychle hotova. I dneska to tady několikrát zaznělo, často to zaznívá ve veřejném diskurzu. Odbory by měly dělat něco,
takového, o makového, měli by dělat něco pro zaměstnance, ale odbory nestojí vně zaměstnanců. Odbory jsou tvořeny zaměstnanci a zaměstnankyněmi a bez toho, aby byly posíleny i co do rozsahu členské základny, tak se těžko zvýší jejich akceschopnost. Pokud se budeme ptát, co my individuálně můžeme udělat pro to, aby se tady změnila situace i v, co se týče výše mest, tak kdo není v odborech, tak by do nich měl vstoupit. Já bych asi zopakovala to, co jsem řekla na úvod. Prostě nebát se konfliktu. A to jak na té úrovni politický, tak na té úrovni nižší. Tady zaznělo něco o té společnosti strachu nebo obav. To si myslím, že je velmi relevantní připomínka. Jo, prostě jsou věci, které jako bez bojů není možné dosáhnout. Na rovinu. Jo, to znamená, ten konflikt musí být odborný, ten se snažím já vést, musí být politický a musí být i na úrovni prostě těch jednotlivých institucí a firm. Musí prolnout celou tu ekonomiku a tam už konec konců řada z nás má třeba určité možnosti. Děkuji. Já bych s tím souhlasil, jenom bych řekl, že opravdu je to něco, kde jako jednotlivci, ale především organizovaní jednotlivci, bychom měli být víc asertivní a opravdu tlačit na vyšší mzdy a platy. Ty podniky na to jsou zvyklí, ty nadnárodní v jiných zemích a tak dále, a ti, kteří jsou naši velký podniky, tak to o tom vědí taktéž. A je to něco, kde opravdu jako je potřeba na to jít, ale chytře, a tam je to začarovaný kruh. Kdyby ty odbory opravdu byly asertivní a zvýšily mzdy někde podstatně, no tak víc lidí vstoupí do odboru. Jo? Když zatím se toho moc neděje, no tak to není. A ještě k tomu, že změňovali jste stávku. Stávka na jednu hodinu nebo na jeden den, to je dobře, to je taková výstražná, ale z toho si nikdo nic nedělá. Jo, tam prostě opravdu musí být znatelné to, že lidi jsou ochotní, že si vyberou čas, kdy je ta firma slabá. Jo, kdy nemá velké zásoby, kdy opravdu ztratí trh, jestliže nebude mít ty zaměstnance. Ty odbory mají silný stávkový fond, tudíž kredibilně, věrohodně, prostě naznačují, že tady půjde do tuhého, kdyby náhodou ta firma nechtěla dobře vyjednávat, jo, tak se to má dělat. A zatím to u nás nevidím. Já proto jsem se ptal na ty, co dělají ty odbory, protože opravdu to vidíte, že tam, kde to je výstražná stávka na hodinu nebo na den, to je jako, dobře, je to signál, ale nikdo si z toho nic nedělá. Jo. Tam opravdu musí být jako zuby v tom, nejenom prostě dásně. Tak jo. Ještě jednou vám moc děkuji všem třem za velmi zajímavou debatu. Děkuji vám, že jste přišli a udělali si čas a budu se těšit někdy příště. Na shledanou. Děkuji.